Milí studenti, jsem rád, že vás mohu pozdravit u příležitosti 20. ročníku dějepisné soutěže studentů gymnázií. Za pár okamžiků vás seznámím s úryvkem z knihy a vaším úkolem bude poznat, o jakou knihu a autora se jedná. Na odpověď máte pouhých 30 vteřin. Přeji vám všem mnoho úspěchů. Zejména ty, dcerko milá, jednoto Polska, kterouž mi pán Bůh uprostřed dnů života mého, když jsem v síle byla pro ten cíl, jakž nyní vidím, splodit ti dal, aby ty, odrostouc, chovačkou byla ostatních dítek mých. Dobře jsi učinila, že si je z vlasti vypuzené do klína svého přijala a pěstovala. Odplatiš tobě to pán a nedopouštěj na tebe opuštění a osiření. Ale s vámi, o vy moji nyní, tak z polského, jako i českého a moravského národu, na to přišlo, že ani sebe, ani kněží svých, ani lidu v řádu držeti neumíte, ba ani těch mladých svých. S nimi, abyste sami práce neměli, posílali jste je a ještě do škol cizích, aby je vám vypulérovali. A ti, co než divočinu a v obyčejích cizost, v krojích potvorství, v mozku mudrlanství a jiné vše jinak dělají, až všechno z původu svého vypláchlo a k sobě podoby málo co má. Na tebe, národe český a moravský, vlasti milá, zapomenout ti také nemohu při svém již dokonalém s tebou seloučení. Nýbrž k tobě se nejpředněji obracejíc, tebe pokladů svých, které mi svěřil pán, nápadníkem a dědicem nejpřednějším činím, příkladem některých bohatých měšťanů římských i králů jejich pomezných, kteříž umírajíce dědicem věcí svých obec římskou kšafty svými nařizovali. Věřím ti i já, Bohu, že po přejítí vychřit z hněvu, hříchy našimi na hlavu nás uvedeného, vláda věcí tvých k tobě se zase navrátí, o lidé český.